Ale už vím, co mám dělat. Takže od začátku to možná bude o něco lehčí. OK, a teď? A teď hodně rychle zmizet. No tak. A to jsem nechtěl. Tak pojď. Tímhle se to zdá jako nejlepší nápad, ale... No, teď to šlo. Občas to jde, občas to nejde, to je takový zvláštní. Já zkusím jít na druhou stranu. Střílet po těch levých. Otevři okop, bem. Díky, brouku. Zkusím tyhle. A bem. Bam. Bam. Bam jsem řekl. Jop, teď to vybuchlo. Tak pojď. On se těžko zaměřuje tady s tímhle, že hovno vidím, kam mířím. Že musím tak nějak doufat, že se trefím. To by mělo být. To vypadalo jako trefa a. Tohle byla. A možná se to bude líp mířit jenom takhle. A tady myslím. Kurva, kde to je? A tady. OK. Bem. A pojď, otevři se sezame. No tak. Jo, to byl zásah. O, zmiz, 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 zmiz. OK, půjdeme na druhou stranu. Pro jistotu. A do prdele, tref se, tref se, tref se. Já trefil jsem se. Já už jsem se lekl. OK. A to by mělo být všechno. A když nepročítáme tady ten oheň, o tak zmiz. OK, teď co? Zkusíme se trefit do oka a uvidíme, co se stane. Ou, do prdele. OK, to bylo moc pozdě, to bylo moc pozdě a já umírám. A to hodně rychle. Skoč dovnitř. Já vím, že musím být přímo pod tím, ale teďka se tam nedostanu, já mám tak trošku problémy se zdravím. Dejte mi nějaký zdraví, dejte mi nějaký zdraví. What the... Tady jsem viděl zdraví. A další. Yes! To vyšlo. Od se to asi netrefím, že? I když on tak je mě, takže možná jo. Jop, jop, pojď. Když teď je tady ten oheň, to není dobrý. Přestan s tím ohněm a bude sranda. OK, tohle není dobrý nápad. Tam akorát zbytečně chcípnu. Do hajzlu. Musím se dostat pod to a ideální to bude nejspíš tady ze spoda. A teďka bych ho měl trefit
do voka. Prdele, do prdele, do prdele. Do prdele! Prosím, ať se to uložilo aspoň po tom, co jsem sejmul ty rakety. Děláte si ze mě prdel. A ne, tohle nechci. Tohle nechci. Sraný. Víte, tahle hra byla strašně zábavná. Tenhle boss vypadal velice zajímavě, dokud jste z něj neudělali debilní 1, 2, 3. A zales. Do prdele. Za strany malý svině. Tak pojď, otevři očko, stejně se tě nemusím bát. Z takovéhle dálky. No. Udělal jsem aspoň něco? Ne. Prdele. No tak, no tak. No máš štěstí, ale teďka jsem spotřeboval moc nábojů. OK, to máme tohle, to máme tohle. To máme další a rychle pryč. Mělo by zbývat jenom jedno, ale tady jsem moc blízko. OK, a pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. No vidíš to. A jdeme zpátky dolů. Vezmeme si tohle. A nabíjíme. Teď začíná ta nepříjemná část. Ou, ou, ou. Špatná zbraň. Tak pojď. Do prdele. Ale jsem víceméně přímo pod tím, ne? Neměl bych tam vidět? A teď tady bude, ale ten zasraný oheň zmiz. OK, vypotřeboval jsem úplně všechny náboje na to, abych jedno zabil, to je... solidně na hovno. Já budu muset chodit nahoře, protože dole nemám absolutně přehled o tom, kde je. Co dělá? OK. A... no tak, bam. Ještě jednou, pojď ještě jednou, do prdele, proč to musím dělat navíckrát? A tady noha, o to, fuhu. Pojď. Pojď, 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 chcípni. Chcípni, se tam potom můžu dostat. A, do prdele, no tak. No tak, no tak. Sasraný. To chápu, ale tak nějak. A to bylo zbytečně málo. Hnedka potom, co ho oslepím totiž. A můžu volně střílet. A... hotovo? Je to hotovo? Yes!
Yes. Konečně. A do prdele, teďka se ta hra rozbije, jo. Neser mě. Sakra, já jsem téměř bez nábojů. Nechte je, kurva, na pokoji. A já tady chcípnu, já tady chcípnu. Běž, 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 běž. Pojď, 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 pojď dovnitř, dělej. Co děláš? Co děláte u nás doma?
Já vím, že jsi tam. Neboj se, všechno je v pořádku. Kde jste kdo? Kde jsou všichni? Já vím, že Caroline je dole, ale tam zatím nechci. Oni jsou zatím v pořádku. Ale je tady někdo ostatní? Ho do prdele. Ups. Kde jste, vy skurvení nácci? Kde seš? Já jsem tě někde zahlídl. Kde? Jsem slepý. Už tě vidím. Nazdar, kamaráde. Cipni! Díky. Konečně. Celou hru jsem říkal, že tohle bude k něčemu potřeba. A myslím, že jsem dokonce říkal, že nás přepadnou. Něco se tady stane a já budu potřebovat se tudma dostat pryč. Měl jsem zasrnou pravdu. Accumulated an additional 7 through other means prior to this day. I'm on the move. I need to find Fergus and Caroline. You should come with me. And violate my model. The model is loyal to universal causality. You ask me to rebel against the laws of nature, don't you see? The road in front of you is long and so hard. I wonder how you will cope. Mine is at its end. On this day. Co to kurva bylo? Chudák. Zatím to pro nás nevypadá zrovna dobře a tohle bylo hodně špatný. Tohle nevypadá dobře.